Děje se to! Konečně zvrat v podání novinek! Pamatujete si, jak jsem mluvil ohledně speciálu The End of Ladybug? Jak vlastně o něm nic nevíme, takže trošku se to zvrtlo, řekněme, v převrat toho, co jsme asi vůbec nečekali. Ale jakože vůbec. Jelikož Ladybug FP na Twitteru potvrdil následující, že speciál The End of Ladybug byl tedy zastaralý název a světe div se, nový je Miraculous World London. A ano, slyšíte dobře, tento speciál je ten dlouhodobý a i připravovaný, což je ten londýnský speciál. A s docela netradičním podtitulem Chronobug and the Ghost of the Past, tedy v překladu Chronoberuška a duchové minulosti. Jakože nemám zas takový guláš v hlavě, abych si nemusel číst synopsy, která ano, vyšla, takže i tu pořádně rozeberem. Ale jak už z názvu vypovídá, tak hlavní je protagonistky speciálu bude nikdo jiný než Beruška a Banix, která bude v tomto speciálu, což je teďka na tomto zajímavé, ale to nejvíc epický je ovšem synopse speciálu. Kdyby nikdo nevěděl, co je to synopse, tak se vlastně jedná o popis, co bude jako hlavní zápletka ve speciálu, takže jo, tady máte popis tohle speciálu. Marinette, nyní Chronoberuška a Banix musí zachránit budoucnost tím, že vyřeší záhadu, kdo objevil identitu Berušky jako Berušky a kdy a jak ukradli její Mirákulum. Během dobrodružství se dozví, že motýlí Mirákulum má nového držitele, čímž je ten, kdo rozluštil její největší tajemství. Jedinou nadějí Berušky je porazit svého protivníka a zabránit tak svému konci. Takže jo, tohle byl popis speciálu. Jako nevím jak vy, ale myslím si, že to bude skvělý završení s tou řadou. Nebo spíš završení tím, že začne šestá řada. A ano, pořád tu apeluju tím, že tento special je uvedení a spíše takový recap toho, že přijde šestá řada. Takže ve valné většině se nám tu představí Chrysalis, což je a bude hlavní záporačka Lila, držitelka motýlího Mirákula v šesté řadě. A i těch budoucích možná. Řeknu vám proto moji teorii. Představme si, že co kdyby se před portálem Lila držela onu Mirákulum motýla. Byla nakonec sama Chrysalis. Počkat, teď si říkáte, to je ale ujeté. No, nemyslím si. Co když právě speciál začíná tímto momentem, kdy vlastně Chrysalis se snaží dostat do minulosti, aby odhalila Beruštinu identitu právě svému budoucímu já, nebo spíše minulému. A právě Panik se spojí s Beruškou, aby ji zastavili. Jenže vlastně neví, kdo je onen padouch s motýlým Mirákulem. A řekněme, že Beruština identita byla odhalena světu, ale nikdo neví, kdo ji odhalil. Proto právě Banix a Beruška na to musí přijít, což se jim třeba povede, jenže Banix pro zachování celého děje. Berušce neřekne, kdo byl vlastně onen záporák, ale to už je spíše fantazírování než teoretizování, z mé strany samozřejmě. Celkově, když vezmu tuhle informaci, tak se máme na co připravit. Nejen, že víme, co je to vlastně za speciál, ale že to právě bude ten londýnský speciál, což je na tom to zajímavé. Ale stejně jak se sám ptám, objeví se tam teda hrdinka Miss Ross? No takhle, já nevím, možná ano, když se jí odehrává v Londýně, ale i tak uvidíme, ale celkově jsem rád, že jste tohle informační video dokoukali až právě sem, ale řeknu vám, že jsem celý hotový z téhle novinky, ale co vy, taky jste rádi, že alespoň víme, co to bude za speciál? No určitě mi napište vaše názory v komentářích a také budu i rád za nahození lajků, aby se video dostalo k více lidem. A jo, to je z mé strany asi všechno. Pokud ještě nemáte odběr, tak bych byl rád za jeho přidání. Nehledě na to, že děkuji Alešovi Čelikovskému za přidání člena třetí úrovně mistra Miráku. No a my se uvidíme nebo uslyšíme v dalším videu.